Omlouvám se, byli to nějaký lidi, kterých jsem se fakt hodně bál. Nebyli lidi, to byli feťáci. Rovnou. Takže jako radši jsem to zastavil, nebo mi ještě s tím foťákem něco udělali. Co bych ještě k tomu řekl? No, můj první vlog, ten byl na kanále. Jaký to byl kanál? Já zase radši vám to ani nebudu říkat. Jsem tam měl hovno 1, 2, 3, 4. Ne, to ne, si dělám prčů. Ne, to byl liker, hater jednoho známého youtubera, ale jak se jmenoval. Jo, teď už není známý jako, ale byl známý hrozně dřív. Měl nějak 12 000 odběratelů. Což bylo v té době hodně. A to nevím. 9. fakt je, že je mi 11. O, motorka tady někde bude. Teď tady projede. Haló? Už jede. Jo, to je frajer. To je úplně fraja. Šutr, s kterým já si kopu. Šutr. A 10. fakt. Ten jsem vlastně teď řekl. Je mi 11 let. To bude asi všechno. To bude asi všechno. Já se s vámi už budu muset rozloučit, protože už jsem doma. Tady se mi vidíte ten zvonek. To P není sprostý, to je jako Pavel. Můj tatínek. Zlatuška, ZL a Tuška A. To není veritý, já zazvoním, jo. Tak poslouchejte. Měl by to tady z těch dírek někdo zvednout, jo? Tak schválně poslouchejte. Haló? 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 Hej, mustážové. Haló, je tady někdo, mami? Tati? Vojto? Péťo? Nechce se mi zvonit znova, ale tak. Hulk. Haló? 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 Ok, tak budu se na to muset vykašlat, prostě kašlu na to. Já se s vámi rozloučím. To je konec vlogu. Tripu. A takhle vypadá můj domeček a takhle to končí, takže čau. Vypadá můj domeček, ten je epický, co? Jsme stavěli. Hodně dlouho. Ok, tak doufám, že se vám video líbilo. Já se s vámi budu muset rozloučit. Sice se mi nechce, ale to je sousedovic pest. No, hej. Hejtr. Zdrhal srap jeden. Srap. Okay, tak něco hoří. Já se s vámi loučím a čau.